Tohle je Prostor X a mým hostem je arabista Petr Pelikán. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Vy jste v Afghánistánu působil, studoval jste tam, tu zemi trochu znáte. Jak se teď díváte na to, co se tam právě teď děje? Myslím si, že pro nás to vlastně nemá žádný význam. Pro nás to má význam psychologický, protože padlo něco, o čem jsme si mysleli, že to nějak funguje, protože jsme to financovali velmi draze. A najednou se to zhroutilo během pár dnů. Takže pro nás to má psychologický efekt, ale že by se to mělo nějak odrazit na našem životě, to si vůbec nemyslím. Překvapilo vás to, jak rychle to šlo? Jak nebyly to ty 3 měsíce, jak předpovídaly americké tajné služby, ale byly to de facto dny? No, překvapilo to úplně všechny. A mě samozřejmě taky. A ty předpovědi, že to budou až 3 měsíce, ty se objevovaly až později. Ze začátku se říkalo ne, jako tam to vydrží, my jsme to tam dobře vycvičili, vybavili, ještě budeme Afgáncům pomáhat, budeme je cvičit v zahraničí, to si určitě vzpomínáte, no tak jako teď je můžeme cvičit v zahraničí. No. Ale bylo to všechno špatně? Vy jste říkal, to, co jsme tam vybudovali, tak jakoby psychologicky je to rána, protože to nebylo takové, jak jsme si asi mysleli. Znamená to, že ten výcvik byl špatný, že to, co tam se dělo 20 let nebo jak dlouho, že prostě bylo tak trochu, nevíme si k ničemu, ale že to prostě nevedlo k tomu kýženému cíli? No, byla to strašně drahá Potěmkinova vesnice, kdy my jsme si něco nalhávali, aniž bychom vůbec ten Afghánistán znali. Co to znamená znali? Proč? No, to znamená, že jsme netušili, co Afgánci chtějí, jestli je můžeme změnit k obrazu svému, a cpali jsme do nich peníze, do velmi malé vrstvy, která s námi do velké míry manipulovala. Protože Afghánistán nikdy nebyl a asi teda v dohledné době nebude, nebo my se toho aspoň nedožijeme, jednotný stát. Je to prostě území, kde na každém místě, v každém údolí, v každé vesnici si ti lidé vládnou autonomně podle určitých pravidel, která jsou tam společná. A my jsme si vybudovali úzkou vrstvu někde v Kábulu, a to ještě ne v celém Kábulu, ale jenom někde, která se naučila anglicky, začala nosit tmavý brejle a evropské obleky nebo západní obleky, a říkala nám to, co my jsme chtěli slyšet. Ale to není Afghánistán. Afghánistán je jaký? Afghánistán je rurální země, velmi konzervativní, založená na principu věrnosti pokrevnímu příbuzenství, které je ale velmi široké, které zahrnuje až někdy ty 10 000 lidí. A to se nedá jen tak změnit. Znamená to, že to vlastně bylo naivní od začátku, že to byla chyba, to, co se tam dělo? Ano. Jak se ty Afghánistán změní? Změní se zpátky před 20 let, nebo vlastně bude stále stejný, akorát, že tam zmizí to, co my jsme si mysleli, že tam je daleko širší, ale ve skutečnosti to nebylo tak široce vybudované? Já nevím vlastně, co jsme si mysleli. My jsme komunikovali vždycky jenom s tou úzkou skupinkou lidí. A ještě jsme nechápali orientální mentalitu, což právě je vidět na tom, jak jsme nepředvídali ten děsivě rychlý vývoj, kdy oni nám neříkají to, co je pravda, oni nám říkají to, co chceme slyšet. Proto je to zdvořilé. A Afghánistán se změní do té míry, že mentalita zůstává stejná, a do toho tam mají mobilní telefony a lepší zbraně. Je pro nás Taliban jako vládnoucí síla, asi ne tedy celého Afghánistánu, ale přinejmenším nějaká jednotící vládnoucí síla, hrozbou? Já vím, že to blbý takhle říkat, ale Taliban je zase náš konstrukt. Taliban existoval v poměrně krátkém období 90. let. A jsou to Afgánci a je to Afgánství, ale my tomu říkáme Taliban. Ta smlouva, kterou podepsali Američani v Kataru, tak má mnohokrát se opakující formulaci, s kým je podepsaná. Je podepsaná s Islámským emirátem Afghánistán, který Spojené státy neuznávají jako stát,
a který je znám jako Talibán. Hmm. To znamená, ten Talibán tam nacpali Američani, aby se jako vůbec vědělo u nich, s kým se to podepisuje. Ale Afgánci sami, Talibán, jaksi, to není něco, co by, o čem by Afgánci sami mluvili. Oni nejsou Talibán. Hmm. A co jsou? Je to Afgánství. Afgánství, to je trošku široký pojem, to zní jako kdyby tam prostě byla vláda lidu de facto. Co kdybychom tomu řekli Národní fronta? Národní fronta. Jo, ale Občanské fórum. Co to je Občanské fórum? Jo, ale proti Národní frontě se blbě bojuje. Já když jsem v Afghánistánu. Jinak se zeptám. No. Nechám vás pak domluvit. Když se říká extremistické, radikální islamistické hnutí Talibán, které teď je tedy tou silou, která vedla vojáky, která vedla nějak vycvičené lidi a došli až do Kábulu, tak to je špatně? To je prostě naše pojmenování něčeho, co nechápeme. Když tam byli Sověti, tak se bojovalo proti dušmanům. Když byste se podíval na tehdejší sdělovací prostředky, tak ti, proti kterým se bojovalo, se tam nazývali dušmani. Což zní samozřejmě dobře. Když jsem přišel z toho do Afghánistánu a učil jsem se teda konečně darí, tak dušman znamená prostě nepřítel. A v těch sdělovacích prostředcích, tedy západních, které hodnotili afgánskou rezistenci proti Sovětům kladně, tak se títíž lidé nazývali mudžahidové. No a my jsme tomu začali říkat Talibán. Ale ve skutečnosti jsou to prostě Afgánci, kteří si na tom místě, kde žijou, vládnou sami. Všichni mají zbraně. Představte si to jako divoký západ z kaubojek, kde každý má dva kolty pro klatě nízko a winchestrovku usedla. A tak Afgánci tam mají teda ten kalašníkov nebo tank. A měli to takhle vždycky. Hmm. A mezi sebou se na základě nějakého kodexu, kterému v Afghánistánu se říká volosválí, a který obsahuje velkou část islámu, ale ještě podstatnější část jejich národních nebo jejich místních tradic, tak oni se dokážou mezi sebou koordinovat tak, že pokud tam vnikne nějaká další síla, což teda byly ty Američani, respektive i my, no tak na základě tohoto kodexu se ti místní proti ním spojí a pokud ta síla tu zemi opustí, tak jako ji opustili Sověti, tak zase si vládnou na jednotlivých svých územích sami. A pokud mají mezi svou potřebu se nějak skoordinovat, tak se domlouvají na něčem, čemu se říká džirga, což jsou takový jako jejich poradní sezení, a většinou to funguje. A Talibán vznikl v době, kdy odešli Sověti a bylo tam příliš mnoho sil, které se snažili ten Afghánistán hegemonizovat. Měli zbraně, měli moc a nerespektovali ta původní pokrevní pouta, nerespektovali ten tradiční způsob uspořádání tamních věcí. A v tomto okamžiku nastoupili lidé, kteří říkali ne, Bůh mezi námi rozhodne, budeme to všechno dělat podle islámu. Vlastně pokračovali jenom v tom, co je to afgánství, co je to volosválí, protože islám je podstatnou součástí tohohle toho kodexu, ale ve skutečnosti oni islám spíš omlouvají nebo jaksi ospravedlňují vyšší silou ještě to, na co byli zvyklí už před islámem. Takže takhle vznikl Talibán, ale takhle vlastně taky skončil v okamžiku, kdy ti lidé porazili tu takzvanou Severní alianci a začali vládnout zase teda podle toho, jak byli zvyklí. Takže to se teď stane znovu?
Zřejmě ano. Dá se čekat, že se to jakoby rozpadne znovu do těch regionálních nebo místních samovlád, nebo jak tomu říct, samospráv. Ano. Ale přece doteď těch 20 let, nebo aspoň minimálně poslední dobu, ono to zní jako hrozná anarchie. Ono to zní jako, kdyby tam prostě každý si dělal v podstatě, co chtěl. Nechápu, že ne, každý v rámci nějakých pravidel. Ale tam přece byly tam univerzity, rozvíjela se tam nějaká infrastruktura, ženy měly víc práv, technologický pokrok a tohle všechno tam bylo. To jde nějak dohromady s tím, o čem tady teď mluvíme, nebo to teď jakoby zmizí, nebo jak to vidíte? No tak prostě ženy nebudou mít tolik práv, no. Univerzity tam nějaké zůstanou, protože oni nejsou proti vzdělání. Jak pro koho? Myslíte jak pro koho? No, asi ne pro ženy. Ne, pro ženy ne. Ženy mají své místo ve společnosti a když se naučí číst a psát, tak jim to asi bude stačit. Technologický pokrok, ano, pokud ho budeme potřebovat, opravárny zbraní, internetoví provideri, ano, pokud to potřebujeme, tak ano. Vy říkáte, že to na nás vlastně nemá žádný vliv, to, co se děje v Afghánistánu, že se nás to nějak nedotýká. Ne. Před rozhovorem jsme se tu o tom bavili, vy jste říkal, že tu je trochu hysterie v našich asi mediálních prostředcích a trochu ve společnosti. Myslím si, že je to jenom psychologický efekt toho, že najednou něco, o čem jsme si mysleli, že je pevné, stabilní, co jsme si hýčkali, tak najednou padlo. Na druhou stranu, když vidíte, jak tam ti lidé žijí a jak se někteří z nich bojí o život, ženy se bojí o to, jak teď tedy s tou nově nabitým sebevědomím a svobodou prostě budou muset zřejmě vrátit se tam, jak říkáte, ke čtení a psaní. Lidé tam umírají, spolupracovníci těch spojeneckých sil, vojáci, překladatelé, ostatně už se mluví o těch našich ohrožených spolupracovnících, tak může nám na nich záležet. Na tom prostě, že se tam něco vybudovalo asi a že tam jsou nějací lidé, kteří teď asi se nebudou mít úplně dobře. Asi bylo dobré, kdyby se taky objevovaly záběry odjinud než z kábulského letiště. Kdyby někdo jel natáčet na venkov do Herátu nebo kolem Ghazní. To tak objevují se zprávy o tom, jak v těch regionálních městech Taliban, mimo jiné třeba, to byla jedna zpráva, kterou jsem četl včera, obchází domy a vybírá si ženy na to, aby byly jeho sexuální otrokyně. Chápu, že to může být bulvární, jako nějaké posunutí, možná to nebylo úplně tak, ale tak jako o tom, že tam prochází, hledají úředníky, vyslýchají, mlátí, tak, jako to se děje. Tak, sexuální otrokyně, to je opravdu ale nesmysl, protože to by ta rodina nepřipustila, to nejde. Afghánistán, jak jsem říkal, je založen na nedotknutelnosti a pevnosti rodinných vazeb. Takže to spíš ten bratr tu svoji sestru zamorduje, což konec konců dělají i v Evropě, pokud by byla pošpiněna její čest, pokud by byla sexuální otrokyně kohokoliv, ať už nějakého bojovníka, nebo kdyby se zamilovala do souseda, to je jedno. Ale určitě tam nemůže fungovat to, že by chodili bojovníci Talibánu a vybírali si sexuální otrokně. To je opravdu pitomost. A to, že tam se mstí reprezentantům loutkové vlády, která tam proti ním bojovala aktivně, která rozkrádala zemi, jako divíte se. Já se osobně, já se divím, že ta míra odvety je v současné chvíli tak malá. Že se tam v úvozovkách neřežou hlavy ještě víc? No na to, že tam 20 let byla loutková vláda, úplně zkorumpovaná, což se ukázalo podle toho, jak se teď chovala, která stála jenom na, v minulém století bychom řekli, na bodácích, dnes řekněme na dronech okupantů, tak jako na to se ti vítězové chovají ještě velmi milosrdně.
Vy jste řekl několikrát, že vlastně my moc nerozumíme tomu obecně, společnost prostě, asi máme špatnou představu o tom, jak to tam jako vypadá, co ti lidé chtějí a jak vlastně žijí. Je to tak? Je to tak. My do nich projektujeme vlastní životy. Vlastní životy a vlastní hodnoty. Domnívající se, že některé hodnoty jsou obecně všelidské. Nejsou. To je prostě náš konstrukt. A ty hodnoty, které nejsou všelidské, v tomhle případě jsou které? No to jsou třeba ta ženská práva, tak jak my je chápeme. No a jako objektivně tam jsou lidé, kteří je chtějí. Ženy, které je chtějí. No, ale jejich proklad je málo. Je jich málo. Je jich menšina. Je jich těžká menšina. A většina žen tam je šťastná tím, že pere, píše, čte a tím to končí. No to zdaleka ani ne všechny píšou a čtou, pro Boha. Co by taky četli a psali, že jo? Ne. To je náš pohled na svět. Já už jsem se jednou zmínil, ptal jsem se vás, jestli je třeba se Talibánu bát. Vy jste řekl, že nic takového asi nehrozí. Není třeba se ho bát. Na druhou stranu ta obava z toho, že se z toho místa stane znovu něco jako místo, kde se budou trénovat teroristé, že se nějakým způsobem znovu dá do pohybu migrační vlna, že se tohle všechno stane, že se přelije ten konflikt někam dál. Tak já to vím od konce. Migrační vlna. V Íránu je 4 až 5 milionů Afgánců. V Turecku 500 000, v dalších zemích taky. Jaká další migrační vlna? Ta migrační vlna je tam dávno už. To je zase něco, na co my se díváme z Evropy. Tam jde jenom o to, aby ty Afgánci nedošli až do Břeclavy. A tak to je, co se týče migrační vlny. Migrační vlny vůbec nezávisí na tom, jaká je situace ve zdrojové zemi. Závisí na tom, jaká je situace v cílové zemi. Takže to, že ve Rwandě vám za 5 dní povraždějí 100 000 lidí, se na odchodu Rwandianů do Evropy, nebo ne, na příchodu Rwandianů do Evropy projeví nulově. Konžská občanská válka. To tež. Ne, na tom to nezáleží. Záleží to na tom, jak fungují migrační trasy a jak je prostupnost hranic do cílových zemí. Tak to je, co se týče migrace. Co se týče toho, jak jste říkal, aby se Afghánistán znovu nestal místem výcvikových táborů teroristů. Já bych tam teda s dovolením zpochybnil to slovo znovu. Protože podle mě to nikdy takhle nebylo. My jsme se tady o tom bavili předtím, než jste spustili kamery. Zase, jak myslíte, že by mohl fungovat výcvikový tábor tálibů v Afghánistánu pro teroristy, kteří budou chtít spáchat teroristický útok v Praze? Budou je učit česky, budou jim říkat, že se mají voholit, že nemají nosit plandavý kalhoty a turban. Budou jim říkat, budou je učit, jak se pohybovat v pražském metru, aby nebyli nápadní. Co je tam můžou naučit ve výcvikových táborech? To je zase, to je nějaké naše strašidlo, které jsme si sami postavili, ale které ve skutečnosti neexistuje. To, co bychom mohli nazývat výcvikovými tábory, znamená, že v Evropě jsou miliony imigrantů, kteří nejsou spokojeni se svým životem a kteří mají vztahy se svými příbuznými nebo vlastně s kulturami, ze kterých vzešli buď přímo oni nebo jejich rodiče. A ti odjíždějí a spíše se tam ne cvičí, ale řekl bych indoktrinují. To ano. To je možné. Nebo to je dokonce pravda. Ale na to nepotřebujeme armádu, nebo na to nefunguje armáda, na to funguje imigrační policie, zpravodajské služby a normální policie. Tady na místě.
Ne v Afghánistánu. Na druhou stranu přece ti Američané tam před 20 nebo méně lety z nějakého důvodu šli a ta Al-Káida tam nějaké působiště měla. Tak, Američané tam šli proto, že došlo k útokům unesenými letadly, které nikdo nečekal. Čili zpravodajské služby, americká bezpečnost o tom neměla vůbec žádné zprávy. V řádu dnů potom byl označen jako viník Afghánistán a organizace, které začaly říkat Al-Káida, a udělala se obrovská invaze do Afghánistánu. Mé vysvětlení je takové, že tyto útoky podnikla skupina nepříliš dobře financovaná, ani příliš rozsáhlá skupina lidí, kteří dokázali najít v americkém bezpečnostním systému skulinu. Ta skulina spočívala v tom, že zase podle západní mentality nikdo nepočítal s tím, že jsou lidé ochotni obětovat své životy ke splnění nějakého cíle. Takže nepočítali s tím, že ti lidé jsou schopni zahynout na palubě letadel. A kdyby americká vláda řekla, dobře, tak my to vyšetříme a za půl roku, za rok, těžko říct, jak dlouho to mohli vyšetřit, podnikneme příslušná opatření. Nebo kdyby řekla, že to neudělala, že tyhle ty šokující útoky neudělala nějaká obrovská rozsáhlá síla, nějaký důstojný protivník, tak by pravděpodobně ta vláda padla. Takže se vtrhl do Afghánistánu a už se nemohl odejít. A za těch 20 let nebyly nikdy stanoveny strategické cíle, čeho se má v Afghánistánu dosáhnout. Teď se říká, že cílem bylo zlikvidovat teroristické základny. Usáma bin Ládin byl zabit o 10 let později v Pákistánu. Byl zabit tak, jak se to mělo udělat v Afghánistánu, tedy bez velkého cirkusu a bez toho, aby se vůbec informovala pákistánská spojenecká vláda, který je to sice spojenec, ale nikdo mu celkem oprávněně nevěří. Ale ten obrovský spektakulární cirkus v Afghánistánu podle mého názoru byl jenom řešením americké vnitropolitické situace, kdy ta vláda by padla v okamžiku, kdyby neukázala na důstojného nepřítele. Ještě teda, když to doplním, tak ti, kteří ty útoky provedli, s Afghánistánem neměli nic společného. Byli to většinou Saudi. A ta příprava taky neprobíhala v Afghánistánu. Hmm. V Afghánistánu neměli letecké simulátory, kdyby si řídili letadílka. Ne, ne. Ono to zní, jako kdyby to bylo celé tak trochu lež. A zní to přitom, a zároveň zní to nelogicky. Ne, teď nemyslím to, co říkáte vy, že je lež. Ale kdyby, tak jsem to nemyslel. Kdyby vlastně celé to od začátku až tedy doteď bylo trochu postavené a podporované lží, řekněme, to, co se dělo v Afghánistánu. Tak teďka asi pravda a láska zvítězila, no. Ale nevím, jestli to smím říkat, protože u nás konec konců byli odsouzeni pravomocně lidé, kteří říkali, že naši vojáci byli okupanti a byli odsouzeni za schvalování teroristických činů u nás. Takže já nevím. Nejsou to názory, za kterými bych si stál jako Jan Hus až na hranici. Jo? Klidně to všecko odvolám. Když přijde policie? No, vás. Když by náhodou někdo chtěl na mě podávat trestní oznámení. Tak to nutně ale nemusí znamenat, že naše vojáci jsou okupanti. To není to samé. Pokud se tam ta vláda válka vedla za nějakých podmínek a pokud to bylo nějak nastavené, tak jako to my jsme nutně nemuseli být okupanti, ne? To se nerovná nutně. To asi nikdo ani neříká. Slovo okupant není až tak pejorativní. Okupační jednotky byly třeba v Evropě po druhé světové válce. Okupační jednotka je prostě jednotka, která něco obsadí. Může to být pozitivní, může to být negativní. Vzhledem k naší národní zkušenosti
kdy nás vždycky obsazovali ty cizí, tak my prostě okupaci chápeme vždycky jako něco špatného, pejorativního. Jak si vysvětlujete to, co se... Český postoj k tamním spolupracovníkům. Teď se o tom hodně mluví, že vláda nechce přivést ty tlumočníky, různé další lidi, kteří Afgánce, kteří pomáhali našim jednotkám tam. Je to něco, čemu rozumíte, nebo zaspala tady naše vláda, nebo jak to vidíte? Tak, kdo jsou spolupracovníci? Je to každý, koho cvičila naše armáda? Naše armáda tam cvičila afgánskou policii a armádu. Znamená to, že každého, koho tam cvičila, máme naložit a přivézt ho sem třeba? To jistě ne. Jsou tu lidé, kteří měli nějaké kontrakty, jsou tu lidé, kteří byli tamní, žili tam v nějakých civilních zaměstnáních a pak nám nějakým způsobem pomáhali v rámci třeba právě překladu. Tak, a teďka jakým způsobem? Jo, já třeba říkám, jak je možné, že naše armáda, která nakupovala obrněná auta speciální pro Afghánistán a techniku a rozhazovala to sem tam. Jak to, že za 20 let si nedokázala vychovat byť jediného českého tlumočníka pro svou jednotku? Neměli vůbec nikoho. Jak je to možné? Takže to byli tlumočníci, mimochodem nikdo z nich neumí česky, že jo? To je další věc. Všichni tlumočí do angličtiny. A byli to teda tlumočníci, byli to, abych řekl westernovou terminologii, byli to stopaři. Chápu správně, čili že vy spochybňujete hodnotu těch lidí a to, že by se měli být nějakým způsobem přemístěni sem. Já kdybych byl na místě těch, kteří tam s nimi pracovali, tak bych se snažil o to, abych jim pomohl. Kdybych byl na místě zdejších politiků, kteří nemohou říci dosti dobře, kašleme na ně, tak bych se snažil o nějaký kompromis. Z hlediska pohledu na migraci, tak já bych je asi teda opravdu nechal všechny. Nechal tam? Ano. I když jim tam hrozí smrt? Vy víte, že jim hrozí smrt. Třeba jo, třeba ne. No minimálně jednomu z nich nepochybně hrozí smrt. To je takový ten, o kterém máme zprávy, že byl unesen a pak jenom za prosby jeho blízkých byl propuštěn po nějakém velmi ostrém výslechu nebo po nějakém násilí a teď se někde skrývá. Myslíte třeba po takovém výslechu, jako jsme dělali výslech toho Afgánce, který to nepřežil? Jo, jako rozumíte, tam se opravdu děli z obou stran špatné věci a ti Afgánci se toho účastnili. To nebyli lidé, kteří by jenom tlumočili, pravděpodobně. A navíc teda zase, jak to, že jsme tam měli ty naše ceněné spolupracovníky, kteří nás měli informovat o reálné situaci a my jsme neměli vůbec žádné informace o tom, že se to celé zhroutí, tak asi ty spolupracovníci nebyli příliš dobří. Takhle, může mi jich být líto jako osobně a taky mi jich líto asi je, ale z hlediska České republiky si nemyslím, že dovoz těchto lidí pro nás je vhodný. Pokud oni tvrdí, že jim o život jde, pokud někteří lidé okolo nich a ti jejich spolupracovníci tady tvrdí, že jim o život jde, proč tomu nevěřit? No, protože my nemáme zprávy o tom, jak to tam skutečně vypadá. Odkud máme zprávy? Jenom od nich zase. Ve skutečnosti Afgánci se svými chlebodárci, ti, kteří byli vláda a provládní, ve skutečnosti s nimi manipulovali. Tohle se děje nejenom v Afghánistánu. Podívejte se, jak třeba to vypadalo v Iráku. Hrstka velmi šikovných Iráčanů si otočila kolem prstu svými dezinformacemi Američany před invazí do Iráku. Afghánistán je velmi podobná situace. A proto já právě říkám, že je obrovská chyba, že jsme si nedokázali vychovat
své vlastní tlumočníky, respektive znalce tamního prostředí. Hmm. Měli jsme k tomu šance, měli jsme k tomu prostředky, neudělali jsme to. A ještě ta současná hysterie kolem jejich dovozu je v návaznosti na to, jak jsme v šoku, že to tam celé tak rychle padlo. Ale já jsem před 4 lety už tady tlumočil Afgáncům, o kterých jsem s údivem zjistil, že je sem ve vší tichosti naše armáda přemysťovala už dřív. Hmm. Takže tady no jasně. Jich je spousta, řekněme. Já nevím, kolik jich je. To je, všechno je to v utajeném režimu. Hmm. Jakmile máte něco v utajeném režimu, který vzniká tak, že někdo řekne, tato skutečnost je utajovaná, i když to bude třeba, že Praha je hlavní město České republiky, ale jakmile to někdo prohlásí za utajovanou skutečnost, tak s tím nehnete. Já nevím, proč by tohle měly být utajované skutečnosti. Proč se neřekne, kolik jich sem chceme vzít? Proč se neřekne, kolik už jsme jich sem vzali a jak tady žijou? Já tím, co jsem tlumočil, tak jsem se jich samozřejmě ptal, jak žijou, nežili příliš spokojeně. Hmm. Vy vlastně říkáte, že ono se tam toho tolik nestalo. Vlastně skoro nic, de facto. Teď se vrátím zpátky na začátek. Jenom se to vlastně vrátilo zpět do svých kolejí, řekněme, v úzovkách. Vypadá to, že my nemáme informace o všem, co se tam děje. Nepochybně tam bude řada hluboce lidských příběhů, které budeme moct vytahovat. Ale v zásadě, tak jak to teď vypadá, tak ti noví vládcové nechtějí krveprolití. Taky kdyby chtěli krveprolití, tak ten jejich postup by nebyl tak rychlý. Podle mě ten postup byl umožněn současnými sdělovacími technologiemi, kdy si lidé z různých částí Afghánistánu mezi sebou volali nebo teda facebookovali, jak to vypadá na tom dobitém území. A když jim říkali jejich příbuzní, přátelé, no hlavně příbuzní, protože v Afghánistánu si přátelé nevybíráte. Tam prostě kdo je váš příbuzný, váš přítel. Takže když jim ti, kterým věřili, tedy příbuzní, říkali, ne, je to tady celkem dobrý, nerabuje se, nemasakruje se, no tak co udělali, vzdávali se. Kdyby to neviděli, tak by se určitě nevzdávali takhle snadno. Hmm. Takže z toho já soudím, to je jedna věc, ze které soudím, že zatím tam není tak nebezpečno, jak se tady třeba někdy, nebo zatím obáváme, což neznamená, že se to tam nemůže přitvrdit. A ten další faktor, proč si nemyslím, že by tam bylo nějak zvlášť nebezpečno, je, že Írán nemobilizoval, nemá na hranicích soustředěná vojska v obavě, že se jim to přelije k ním. Pákistán totéž. Číňani mají snad obavy, že by takzvané islamistické hnutí Talibán začalo buntovat hromadně jejich Ujgury, podporovat je spoustami ukořistěných Black Hawků, no, raket a podobně. Ne. Vztahy s Ruskem a Čínou jsou jednou z těch zajímavých otázek s tím spojenou, protože Rusové jako jedni z mála, nebo skoro jediní, neevakuovali své lidi z Kábulu, z té ambasády, tam to vše probíhá, jako by se nic nedělo. S Čínou už probíhaly nějaká jednání ze strany. Co Saudská Arábie, co Katar, co Emiráty, máme o nich zprávy? Nevíme to. Ne, my se soustředíme jenom sami na sebe. Jsme strašně sebestřední. Jo? A Rusové, dobře, jako ty jsou takový, jsou to sice ty Rusové, ale jsou nám trošku podobní. Tak se podíváme, jak jsou na tom oni. Ale ty ostatní země, my se o ně vůbec nezajímáme. Co to znamená? No to znamená, že nevíme, že říkáme, ano, jediní Rusové tam nechali vyslanectví. Jak víme, jestli ho tam nechali Emiráťani? Já si myslím, že asi ano.
Saúdská Arábie, pravděpodobně ano. Pákistánci, téměř jistě. Jak to, že oni se s nima dokázali domluvit, dokázali to předvídat, my ne? Tak uvidíme, jak to bude pokračovat. Děkuji moc za rozhovor. Rádo se stalo.